Dobrý večer. Ale funguje to. Dobrý večer, dámy a pánové, začíná Šance. Je po Velikonocích, dámy, já vás tak pozoruju, jak posedáváte pořád ještě pomláska, než tak jsme vám měli opatřit polštářky. Je, minkote, ale neříkejte, že se vám nehodila instruktáž, kterou tady v minulém pořadu proved Pavel Bobek s Ivonou Přinoslovou sloupáním vajíček. Používali jste? Já jsem sám na venkově u nás viděl, byli jsme na Velikonoce na chalupě a chlapi chodí a... Než mi došlo, že loupou imaginární vejce. No, víte, kdo hudral nejvíc? Slepice. Slepice byly nešťastní. Slepice vyčítavě se dívali po lidech a říkali, ty lidi blázněj, napřed se vajíčka vozej do Polska. Teď zas vidějí nějaký pořad v televizi, všichni loupou. No, kdo to má snášet, kurník šopat? Je, ale prozrajte, prosím vás, co jste dělali s těma voloupanýma vajíčkama? Salát. My snídáme od Velikonoc denně jedno vejce. Denně jedno vejce natvrdo, že jo? No jsou rodiny, kde se snídá Henry vejce, jo? Jsou rodiny, kde se sešeří a konzumuje se ruské vejce. Nic jsem neřekl. Nic jsem neřekl, přátelé, tím se nebudeme zaobírat. Teď přichází na řadu losování minulé šance. Mirečku, pojeď. Pojeď, Mírku. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítám tě. Ahoj, Pepo. Tady do toho kočárku jste se dostali vy, kteří jste nám posílali svoje tipy a správně jste odpověděli na tři otázky Agrobanky. Na otázku číslo 1 jste měli zaškrtnout Bčko, na otázku číslo 2 jste měli zaškrtnout Ačko a na otázku číslo 3 jste měli zaškrtnout Cčko. No, my to nebudeme zdržovat. Komputer. Komputer, jak jsem to šprtal dlouho. My teď vylosujeme tři z vás, kteří se stanou výherci vkladových listů v hodnotě 10 000 korun českých. To je šance. Nebudeme zdržovat, já to zahájím. Zase rozdáváme prachy. První výherkyně je Vlasta Šťovíčková, Blažim. Blažim? Blažim číslo 6, tady to je. Pojď, zkontroluj mě. Jablone nad Vltavou, Blažim. Blažim tady je. A Jablone nad Vltavou je tam taky. Tak je buď v Jablonem, anebo v Blažimi. Mácha Jaroslav Petřvald, číslo 190. Mácho Jaroslave, máš 10 000. A já vylosuju, třetí výherce bude Jana Fardová, Nový Jičín. Tak, je to v pořádku, Pepo, zkontroluj mě. Mančurova 2. Výborně. Výborně, předáme panu notáři. No a jak jste hodnotili náš minulý pořad, kdo se vám nejvíc líbil? V kategorii kuriozit se vám nejvíc líbila Vlastička Driová a neb jak udržet příbor na obličeji. Ano, ano. Zkoušel někdo doma? No, z pěvecí dvojice nejvíce líbil Pavel Bobek a Ivona Přenosilová. A společně s nimi samozřejmě Aleš Pektor, mistr v loupání vajec. Ano, ano, to je ten nešťastný, co nás všechny zaklel. Zaklel. V kategorii domácí video se nejvíc líbil snímek Nechte mě spát. No. Jo, a z mých hostů se vám nejvíce líbil Jiří Vimr a Karel Černok. Takže to máme za sebou a teď... To máme za sebou. Jaké kuriozity si připravil nyní, dnes? Prosím vás, nezlobte si, já to chvilku zdržím. Pepo, prosím tě, udělal jsi to, oč jsem tě prosil? Mirečku, nejenom to, to budeš mrkat skutečně. On chtěl lékař, já jsem dokonce pozval pana primáře z ortopedie z Vinohradské nemocnice. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den, tak to jsem rád. Přichází moje překvapení, moje první kuriozita, velmi půvabná, respektive moje dvě půvabné kuriozity. Jessica Kocábová a Gabriela Fialová. Ojte, díky! Potom se potom. My staří, jak cvičíme s páteří a mládeže. Gabča k nám přijela z Moravy a Jessiku objevil tady Pepa.
No, objevil, to je silný výraz. Dívky jsou trošku nervózní, zbytečně nebuďte. Já jsem neobjevil Jessiku. Já jsem byl u kocábu, byli jsme u kocábu na návštěvě, povídáme a Michal najednou, když přišla Jessica do místnosti, říkal, Pepo, dávej pozor, co to dítě umí. A já vám řeknu jenom jedno, viděl jsem, takhle si dala ruce dozadu, dál to popisovat, neboj se. Vesele. A stalo se něco, co já nedokázal ani pořádně zaznamenat. Já jsem jenom vykulil oči a poprosil jsem Michala, jestli by nebyla klaskav a Jessiku nám nepůjčil do pořadu, aby vám předvedla totéž, co ukázala nám. Budeš kulit oči dál. Holky umějí tu samou věc, ale mají, jak bych to řekl, opačný postup. Říkám ano, to dobře. Ano. Říkáš to. No, je to zvláštní. Obě dvě umějí stejný trik, ovšem jedna ho umí ze zádu dopředu a druhá ze předu do zádu. No. Zvláštní anomálie. No, můžeme začít? Já myslím, že můžeme, teorie pomaličku, bylo dost. Pomaličku, Jessico, budeš první, pojď tadyhle dopředu, ať si diváci vychutnají. Pomaň, nechvátej, připrav se, prosím vás, o klid. Ano. Jessico, jsi připravená? Jo? Hezky ručičky, může začít teď. Taky vás to... Potřeba děťátko zlatý. Zatím dobrý, pane primáři, zatím dobrý. Byla Jessica Kocábová a teď Gabča Fialová, prosím. Bude překvapení, Pepo. Dívej se. Připravená? Soustředíte se? Začni. Oh. Jak to? Vy jste mi to tajili! Je to možný. Jeminko, tenhle dívky, vy byste si odpočinuli na mučidlech. To bylo moje překvapení pro tebe, opačný gard. Děkuji. Tak to byla moje první kuriozita, Jessica Kocábová a Gabča Fialová. Děkujeme, dívky. Přátelé, pokud teď doma u televizních obrazovek vyskakujete a chcete si to zkusit, pozor na to, vykloubený rameno příšerně bolí. Co je toto? Pepa vás varuje, já pracuju. Přichází moje druhá kuriozita, pan Libor Krátký. Prosím, pane Krátký. Pojďte se. Večer. Co to bude, pánové? Určitě si pamatujete na kuriozitu pana Příhody. Ten postavil jehlu hrotem na špendlíkovou hlavičku. Když ho se to hrneš? Trénoval. Je to tam? Perfektní. Čekaj, moment. Jirek je skutečně velice šikovnej. Řečí se? Mě se klepou ruce, abych tam netrefil takový leževík. Pan Krátký tu kuriozitu rozvinul a přišel se nám pochlubit. Pane Krátký, začnete, vy to budete dělat, já to budu komentovat. Tak, sundám vám vidličky. A... půjdem do toho, no. Vyměníme tu zátku. Ano. Dáme jiný špuntík, ale pozor, v něm je jehla hrotem vzhůru. Ale to si vymýšlíte, pánové. Pane, to já vidím, že to je jehla, ale... Vezmeme otvíráky, tady je špendík, na něm hlavička, ale pozor, nebojte se, na hlavice to stát nebude. Položíme na jehlu špendlík takzvaně na ležáka. Styčné plochy absolutně žádné. Prosím, zahajte kuriozitu. Já vám přeji úspěch, ale... Já taky, nepíchněte se. Někdy to trvá díl trošku, samozřejmě. Ne, aby nám to diváci neusnuli. Je. To by byla taky kuriozita teda. Tak, soustřeďte se, nedejte. To by byla moje kuriozita. No, to bych s tebou nevydržel. Počkejte, já to zkusím, pojďte mě na to. Mirku, neblázni to, kdyby si udělal, tak mistra úplně znemožníš. Je to tady! To nevadí. Gratulujeme. Já taky. Pane Krátký, já vám děkuju, že jste mě nesklamal. Tak já děkuju, že jste to se mnou vydrželi. To byla moje druhá kuriozita. Já jsem ji původně nazval dva otvíráky na hrtu jehly se vrtící. Málem to nevyšlo, ale myslím, že ten název můžeme nechat. Pan Libor Krátký. Děkujeme.
Děkuji. Děkuji, asistence. Já mám pro vás samozřejmě připravenou třetí kuriozitu. Pro mě absolutně nepochopitelnou, protože je hudební. A upozornil mě na ní pan Ferdinand Havlík. Ano. Přichází rodina Šedivý. Pojďte! Dobrý večer. Pepiku, takovouhle rodinu bys ve světě marně hledal, protože pět chlapů v jedné rodině, dědeček, synové, vnuci, všichni mají trumpety a tudíž jsou všichni trumpetisté. No, to je logický. To je logický. Já bych ti, pány, normálně představil, kdyby byli normální rodina, ale promiňte, vy pro mě normální rodina nejste, když máte všichni sluch. Tak to uděláme tak, že se představíte každý zvlášť a muzikantsky. Pepo, určitě znáš písničku Pes jítrničku sežral. No. Znáš, abys neznal. Nejenom písničku. Tak, dědeček. Dědeček, pan Zdeněk Šedivý. Ten to všechno spískal, ten naučil kluky troubit, ukázal jim trumpetu, jak to vypadá vůbec. Tak ten hrál ve všech kapelách, ve všech orchestrech, ve všech tělesech, dokonce i v cirkuse. Tak ten vám tu písničku zahraje takto. Jirka Šedivý, člen České filharmonie, já jsem s ním byl na vojně, ten pojal tu píseň po svém. Já už bych nepoznal, že to je ta samá písnička, ale to nevadí, vy jste to určitě poznali. Mám tady dalšího člena České filharmonie, Zdenka Šedivého mladšího, a ten nám zahraje svoji variantu. Nejvejš, že má nejmenší trumpetku, teda měl, teď už má větší. No, nekončíme, protože tu máme vnuky Michala a Radka. Kluci, oba dva jste členové orchestru Václava Hybše, tak se pochlubte. A teď se svým bandem Ferdinanda Havlíka.
uznej, Pepo, že tolik muzikantů v jedné rodině, hrajících v tolika slavných tělesech, to je skutečně světová kuriozita. Je to tak? Souhlas. Rodina Šedivých. Pepiku, ano. Nesklamal jsem tě, nesklamal jsem vás. Ne? Takovou otázku bych nepokládal. Nechcete nějakou další kuriozitu? Nech na příště, budem potřebovat. Já půjdu pryč na skladanou a budu si zkoušet nátisk. A když počkáš na mě, tak já půjdu s tebou. No tak dobře. Já jenom ohlásím další číslo, pěveckou dvojici, je to Jitka Zelenková, dámy a pánové, a Antonín Gondoán. Jsem song ti hrál, jen pár večerů, mluv o nich dál. Odstnul jsem se tam až na duch, věřil v sebe sám, tvou zásluhou přestal upít. V tvých očích se zhrý, jen pár večerů čas nabít nám. Chceš-li zapomeň, já vzpomínám. Pocit krásný, pocit bolavý, pokaždé mě znova zaplaví se vzpomínkou na těch večerů. Přátelé, krásný, nádherný, ale jen tak vás nepustím. Takový malý testík bych navrhnul. Jitko, držela jsi někdy v ruce kladivo? No. Držela. Ty, Toníčku, to je samozřejmě. Umíte zatloukat řebíky? Prosím, pánové rekvizitáři, než se rozmyslej, pojďte, přineste nám sem špalíčky. O nic nejde, jenom si dávejte pozor na prsty, prosím vás. Dávejte pozor na prsty, připravte řebíky, podívejte se. Toníčku, kolik si myslíš, že stačíte oba dva za minutu zatlouct řebíku do toho špalku? Pět? Oba dva dohromady? Jeden, tři, jeden, dva. Dobrý. Já vám ovšem, připravte se, já vám představím mistra v této disciplíně, pana Koutníka. Prosím, pane Koutníku. Děkuji,
jo. To zase bez řečí, jak jsme vypadali v televizi. No, no. S tím nenaděláte nic, no, my jsme museli hrát u schodu tam, abych vás dosáhl. Pane Koutníče, kolik vy zatlučete hřebíku, vy jste říkal za 3 minuty? Ano, za 3 minuty. Za 3 minuty, kolik? 78. Je to možný vůbec? To mlátíte po palici levá pravá. Dobře, víte co? Nepůjde nám o soutěž, hlavně si chraňte skutečně prstíčky, ale schválně, kolik zatlučete hřebíků za minutu vy a kolik pak pan Koutník? Připravte se, pojďte, vemte si nářadí do ručiček. Jitka jak s rozvahou bere. Porota je připravená, budete měřit čas, prosím o minutu. Aha, nachystáno, profesionál je připravený. 3, 2, 1, teď. Počítají se hřebíky, krásně to dělá, krásně. Počítají se hřebíky pouze celý zatlučený, ohnutý, ne? Ale stoupně lítá voda z toho špalku, jak vy ho proháníte. Jitko, neříkaj, že ty jsi... Teď společně jeden hřebík, pane. Jak vidějí nějakou hlavu, už jsou na ní. Krásko, výborně. Křikněte na mě, až bude minuta. Kdo bych tam nestrčil, proč nejde tým? Prochod. Takhle. Je to přece jenom vidět, ten grif je. To dlouhá minuta, dlouhá minuta. Výborně. A Jitka jak zrovna je zatlu... Stop! Heru, nebladí. Takže, sečtěte. 2, 5, 7, 10, 13, 16, 18, 20, 20... 9. A my máme 26 a to máme víc. Máme 17. No jo, 26 je víc než 17, to bejvávalo vždycky. Tak to je. Děkuju, pane Koutníku. Výborný jste. I vám, přátelé, Jitusko, děkuju. Toníku. Dámy a pánové, další dvojici tvoří Věra Martinová a Mirek Matoušek. Dobrý večer, dobrý večer. Pojďte dál. Příroda mi dala dobré partnery. Příroda se mi mstí. Já jsem jak živ v borovým háji. No. I na vás jsme připravili samozřejmě takovou koninu. Ale zase to není taková velká konina. Vázela jsi, Věruško, někdy kravatu? Určitě jo. No, někdy jo. Jo? Asi. Jo. Umíš uvázat kravatu? No, spíš asi na druhém, sama moc jí nenosím, takže... Mohla bys si zkusit na sobě, na svém hrdelku? Co pak zkusit to můžu? Jo? No, ty, Mirku, samozřejmě umíš vázat. Kolik si myslíš, že by si uvázal kravat za minutu? Za minutu jednu. Bezpečně? No, to nemusí být taky bezpečně. No, to můžeš mít takovou klepotici, že... Ne? Ne, ale... Máš jí na gumičku? Ne. No, nosilo se to na vojně, tak kolik myslíš, že bys jich udělal za minutu? 5. 5? Hm. Tak, přátelé, vyzkoušíme to. Rekordy, já jsem připravil kravaty do foroty, nebojte se, já vám každému dám jednu do ruky takhle a schválně, kolik jich navážete oba dva dohromady za minutu. Ale musíte fandit, jinak. Jinak taky usnou jako já, nemůžete se. Připravte se, pozor, start. No nádherně, nádherně. Prošlo. Málo hecujete, to je málo. Málo. Ty váš a ne, se taháte o kravatu. Dobrý. Jdem. Další. Jdem. Jedem. Jedem. Ty to je fofr.
Jidin. Jidin. Stop. Jo, já jsem zase, ale vy vždycky, jak vykřiknete, tak na nás křičí jako na pan Rieser. Tohle už neprojde, ne, tohle já odložím a budu sčítat s dovolením, pardon, budu se dotýkat jenom. Hezký, ale to je hezký. Udělejte detail, to je pěkný, takhle by si vyšla na ulici. Já zas blbnu. Já se rozdělám, abych se neusmul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? 7 kontroloval jsem, ano, správně. Ano, ano. 8, 9, 10, 11, 12, 13, jsi po jednu slabší. 14, tam ještě. No, to je. To je chytrá. Pojďte, posaďte se. Asi vám došlo, že když jsem vaše kravaty sečetl dohromady, vy jste jich za minutu udělali 13 a teď vám něco předvedu. Teď vám předvedu mistryni světa ve vázání kravat. Je to Jana Mazancová. Prosím. Janičko, slyšela jste výsledek? Slyšela. 13 vázanek za minutu. Kolik je váš světový rekord? 42 kravat za 3 minuty. Ne. Si nemůžu představit. A toho člověka bych chtěl vidět. Kde? Už je roztržitý, ten váže furt. Kolik jich uvážete za minutu? Asi 14. Asi 14? To znamená, že byste vyhrála. Že by to bylo o jednu víc. Jana nebude vázat na své šíji. Přivedla si 4 pánská hrdla. Takže my vám odměříme minutu. Připravte se. 3, 2, 1, teď. A teď jí pomožte. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14! Oh, je to tady! Nádherný! Gratuluji! Vy byste mohla být zaměstnaná na Kavčích horách nebo na Barrandově, jsou rychlo převleky. Jana Mazancová překonala svůj světový rekord. Gratuluji! Loučíme se s vámi. A vás prosím, přátelé, o písničku. Přestaň se bát a pojď sem dál. Patříš k milým návštěvám. Snaž se, aby tvůj smích zvál smutky, které rozsévá. Neváhej a pojď sem blíž, snad nás to z prázdna zachrání. Na dveře do samého svítání. Pojď mě krásně dál svou horkou záplavou. Brzy půjdem spát a usnem kránu únavou.
mě se bát, já nejsem zlá. U mne si chvíli v bezpečí. Je z toho láska, jak se zdá. A brzy přijde mno řečí. Před námi je kategorie domácí video. Vzpomínáte si na minulý pořad, na ten snímek, jak si to koťátko hrálo s tím vlčákem? No, neuvěřitelný, neuvěřitelný, co ten vlčák si nechal líbit všechno. No, koťo mydlilo, plácelo po něm. Tak dneska uvidíte pokračování, ovšem obráceně. Neuvěřitelný to má druhý díl, co ten vlčák začne provádět s tím kotětem, je neuvěřitelný. Chvilkama jezdím ráz po zádech. Ten snímek poslal Josef Filipčík a nazval ho Dělej si se mnou, co chceš. Já budu mluvit kotě. No to toho moc nenamluvíte. Je, nedělej to. Jak to, co to je, co mladí? Nevím, co děláš? Jak to, co... Co ti... Hodí... Hele, za hlavu ne, co blázíš? Co by mneš přizešílali? Šílej prši... Už jsem mohla být čok... Je, za hlavu... On nemá rozum, jo, pojďte... Pomožte mi někdo... Za uši ne, hele... Šílíš, čověče... No, pojď se nějak dohodnout, hele, pojď se dohodnout, pojď se dohodnout, jo? Pojď sem, pojď sem, počkej, pojď se dohodnout, počkej! Hele, víš co, počkej, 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 dělej si se mnou, co chceš, jo? Víte, co je jedna z nejtěžších věcí na herecké profesi, že na jevišti musíte vydržet do té doby, dokud, než spadne opona. Nebo než mám režisér na režíře, kdy můžete odejít. Nemůžete se sebrat odejít kdykoliv. By to bylo nádherný. Jste přišli do divadla místo jedné pauzy, byste jich měli 7. Herec, když jde na představení, to je otázka profesem, si nemůže dát 2 večeře a 10 piv. A pak se divit, že nemůže na jevišti vydržet. Musí rozumně, profesionálně, ne? Musí vážit, co má sníst. Některá jídla jsou hercům dokonce zakázána. V hereckým klubu nedostanete třeba luštěniny. Pochopíte, no to nemusíte tleskat, to je dobrý. To pozor, když na jevišti vidíte herce, jak deklamuje Máchův máj a najednou začíná zrychlovat. A blednout. A zrychluje, to není režijní záměr, pozor. To je biokis.
litujte v tu chvilku toho člověka, tomu vyráží pot na čele. Nebo když vyznává někdo lásku své vyvolené a najednou stane jako potrhlej kolem ní lítá, ten nezeší, ale dostal křeč a snaží to rozejít. Ve snímku, který uvidíte, chlapec nebo dívka, my jsme nepoznali, o koho jde přesně. Říkejme dítě, je budoucí profesionál. To je vidět okamžitě, jak přistoupí ke své práci. Tento snímek poslali jim manželé Dvorští a jmenuje se Smolíček a jeskyníky. Se dobře nasmíval, než vás půjde vodu spát. Už se chudák trápí. A dávejte pozor, jak se s tím bude vyrovnávat. Si popí. A je máč, těžte se, bude vozit po lese. Peší celý les, ve vodě se topí les. Jeskynky loukají dál. Je to budoucí profesionál, on to dokonce stačil ještě zrýmovat. Nebo to stačilo ještě zrýmovat, to dítě. Co se týče třetí ukázky, dámy a pánové, my jsme váhali, jestli máme zařadit, aby jsme se někoho nedotkli, aby jsme někoho neurazili. Ale pak jsme si řekli, jedná se o dokument. Někdo v určitou chvilku měl v ruce kameru a natočil něco, co by třeba ani v životě nearanžoval. To zaranžoval život. Takže promiňte nám zařazení toho snímku, ale my si myslíme, že byste ho mohli vidět. Ten snímek poslala paní Ilona Kajtarová a jmenuje se Nechtěná sprcha. Ty to musíš rozvázat, ty. To nejde stáhnout, Martinku, Kajtata. Hele, pojď sem s tím, ať ti to radši rozvážu. Dobrý, je to. Jeviště se zaplnilo, na jevišti sedí swing band Ferdinanda Havlíka a přichází nestor českého swingu Ferdinand Havlík. We'll be right back.
Nazdar! Vítám tě, pane z Havlíku, usedni u nás. My jsme tě pozvali do Slaného nejenom proto, že máme oba dva rádi swing, ale já jsem to ještě domýšlel dál. Já bohužel neumím hrát na žádnej nástroj a tak rád bych si s vámi zahrál. A tak jsem pojal takovou nezřízenou touhu zaspívat si s vámi. Bylo by to možný? No, možný je všecko v téhle kapele. Podívej se, to není žádný problém. My jsme spolu vlastně zpívali v Semaforu v divadle. Ne? No jo, to já jsem myslel, že už je promlčený. No tak ještě sice ne, ještě tě můžou potrestat za to. Ještě mě taky. Prosím tě, podívej se. Zaspívat si samozřejmě můžeš, dokonce musíš, ale zahraj si s námi taky na hudební nástroj. To bych mohl, no jsem. Já ti ho teď předám. Pozor, je to nástroj velmi těžký, dokonce se teďka vyučuje na Pražské konzervatoři, jo. Tady máš, neprozrazuj, jo. A zahraješ si s náma. Zkoušet to? Netřeba. Nebude, ne, ne, netřeba. To není čas. Musíme si věřit, zkoušej s babělci, stejně jenom. Tak, Pepičku, seš pojištěnej, seš? Já jo. Můžem začít, jo? Ano. Tak, pozor na to. One, two. Že prý někde padají peníze z nebe. Proč já mám snít o ráji, když tu mám tebe? Jen ať si nebe nechá svý zázraky. Já bývám na peníze krátkozraký. Když v kapse stovku mám, hned nevím o ní. Pak poslouchám do noci, jak hvězdy zvoní. Peníze z nebe dojdou a člověk zůstane sám. A pro ten případ tu já tebe na světě mám. Já nechci miliony mít, mně stačí hudba jen. Já nechci miliony mít, jen hudba je můj sen. Peníze z nebe dojdou, člověk je pak sám. A pro ten případ tu já tebe na světě mám. Ferdinand Havlík a jeho swing band. Dámy a pánové, v Praze vzniká nová televizní stanice s celoplošným vysíláním. A já vám tu čest vám dnes představit jejího prezidenta a generálního ředitele, pana Zdenka Izera. Dobrý večer. A generálního tajemníka, pana Marka Dobronínského. Dobrý večer. Jenom takový, jak se v televizi říká,
nenaaranžovaný rozhovor. Vy jste nám jméno stanice zatajili, no tak já si myslím, to bude asi váš největší trumf. Ale mohli byste nám, pánové, prozradit náplň, koncepci, již máte jasnou? No jistě. No tak samozřejmě naše programová koncepce... Včetně zpráv. Včetně zpráv je připravena na 5 let dopředu. Reklamou rozhodně nebudeme přerušovat večerní pořady. Ať už reklamou přímou, nebo reklamou skrytou, pardon. Gastro, to nejlepší na chřipku. Reklamy musíme zařadit, ale pouze na speciální přání autora. Já bych vás požádal, já nevím, jestli můžete vyplnit mé přání. Byli byste schopni nám předvést konkrétní programovou náplň jednoho večera? Jistě, že. Prosím. Začneme s zpravodajstvím o počasí. Dobrý večer vám ani přát nebudu, vážení diváci, protože vyhlídky na zítřejší den nejsou nikterak růžové. Nejprve si prohlédneme pohyblivé obrázky z naší geostacionární družice, které ovšem nebudou úplné, protože družice pod vlivem špatných povětrnostních podmínek nad naším územím ve 3.15 spadla nedaleko Chrudimi. Na prvním záběru z družice vidíme 2 nádherná tornada, která v současné době řadí v západních Čechách, podporované mohutnou oblačností, takže můžeme čekat nejen srážky dešťové, ale i vlakové a řadu dalších dopravních tragédií. Na druhém obrázku geostacionární družice je krásně vidět pás vysoké radiace, který po zemětřesení v Dukovanech přechází přes naše území a ovlivňuje počasí u nás, zejména v nočních hodinách. Jaké budou teploty? V nočních hodinách teploty klesnou na minus 80, při vyjasnění minus 120 stupňů Celsia. Ovšem toto není stav trvalý, to je stav přechodný. V ranních hodinách očekávané teploty plus 50 stupňů. Jediné nebezpečí hrozí v horských oblastech, to už ukazuje i náš sněhulaček, špindleraček. A to pádem strašlivých lavin, které likviduje v současné době města a vesnice v horských oblastech. A v nížinách na celém území potom příšerné zaplavy. Já vám přeji příjemné vykročení do nového dne a s některými z vás zítra naschledanou. Pro náročného diváka a příznivce tvrdé muziky je připraven záznam z koncertu Ladislav Křížek live.
Pro náročného televizního diváka je v 21 hodin a 30 minut připraven film z produkce redakce zahraničního vysílání. Je to jeden ze skvostů slovenské tvorby. Jaj, Boha Máriu. Svině stará škaredá. Uvidíme film Juraje Jakubiska Tisícročná včela. Pro ještě náročnějšího televizního diváka je připraven večírek se Sagvanem Tofim. Reklama. Jsme v bratislavskom supermarkete. Pýtame sa nakupujúcich, aké žuvačky žuvajú. Čo ja viem, bez cukru. A čo vám na nich najväčšmi vadí? No, čo skoro sa vyžijú, strácajú chuť rýchlo. A vyskúšali ste už našu novú slovenskú žuvačku Bazmek? Nepoznám. Nech sa páči, ochutnajte. Tak čo, chutí? Čo? V poriadku, nič necítite. Žuvačka Bazmek nemôže stratiť chuť, lebo nikdy žiadnu nemala. A nyní velice krátce ze sportu. Na střelecké revue v Madridu velice příjemně překvapili naši sportovní střelci. Z nichž nejúspěšnějším byl skýtař Bohumil Snajper, který přivezl jednu zlatou medaili, dvě stříbrné, pět bronzových a 13 broků v zádech. Pro ty z vás, kteří jste vydrželi u televizních obrazovek až do této velice pozdní noční hodiny, je připraven Šalom. Paris, Bonsoir,
Izrael. Dámy a pánové, já vám představím svého posledního hosta dnes. Račte vstoupit. Pojďte, račte. Nepoznáváte, že? Já vám svého hosta představím pomocí jedné společenské hry. Já jako nevím, kdo to je. Samozřejmě, že vím, ale přesnými a vtipnými otázkami během několika vteřin zjistíme jméno dotyčného. Takže dáme se do práce. Jste muž? To doufám. No, jsme... Sakra, jsi se brzo zarazili teda. Doufám, to je málo, doufám. Jo, já vám zapomněl říct, vy můžete odpovídat pouze ano nebo ne. Je vám to jasný? Ano. Můžeme začít? Ano. Počkejte, kde jsem skončil? Jo, už mám. Jste žena anebo muž? Ne. Vlastně ano. Počkejte, jak... Ano nebo ne? Ano. Ano co? Teď mám ano a zase nevím na co, ne? Sakramente, počkejte. Počkejte. Já to zjistím, už vím, už mám nápad. Pracujete rukama? Ano. Pracujete nohama? Ano. Pracujete hlavou? Ano. Proto vy sám pracujete i ušima? Ano. Hejte, vy jste mi ho vyměnili. To není možný, to je jiný. Umíte ještě jinou odpověď než ano? Ano. A co to je, prosím vás? Ne. Jste mi ho vyměnili. Tenhle odpovídá úplně jinak. My to měli hezky secvičený. Počkejte, já na to přijdu. Používáte k práci nějaký nástroj? Ano. Je to zbíječka? Ne. Je to kombajn? Ne. Pracujete se svěrákem? Ano. Vy? Nosíte něco, skládáte něco? Ano. Býváte otrávený? Ano. Býváte otrávený jako šíp? Ano. Jste uhlíř. Není to uhlíř! Je. Jaroslav Uhlíř, skladatel, zpěvák, herec. Jaroslave. Já jsem tě pozval nejenom, protože skládáš krásný písničky. Děkuji. Prosím, aby si řekl, není zač. Ale představ si, že já, chlapík z Otvory ve vzdělání, jsem se teprve teď dozvěděl, že ty jsi složil tu krásnou písničku pro Jirku Schellingera. Promiň. Tu krásnou písničku pro Jirku Schellingera Hledám dům holubí. Ano. Teď už můžeš i rozvitou větu. Ano, složil. Podá věta holá. Ano, složil jsem ji. Prosím tě, kdo napsal text? Zdeněk Svěrák. Ale já jsem ti přece říkal, že pracuju se Svěrákem. Jo, proto ty si to připomínám tohle. Je, a mohli bychom si některé z vašich písniček zaspívat tady? Mohl já pluk pianu? Ano, přátelé, pokud máte chuť, pojďte zpívat s námi, pojďte. Zpívám ptákům a zvlášť holubům, stával v údolí mém starý dům. Ptáků houf zalétal ke krovům, měl jsem rád holubích křídel šum. Vlídná dívka jim házela hrách, mávání perutí víří prach. Ptáci krouží a neznají strach, měl jsem rád starý dům, jeho práh. Hledám dům holubí.
cestu ví, mýval stáj roubenou bílý štít, kde je dům holubí a ta dívka, kde spí, vždyť to ví, že jsem chtěl pro ní žít. S děravou patou mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a třpití můj sen. Kraj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám dřevěný boudě, sen o zlatý hroudě, já nechám si tisíckrát zdát. Severní vítr je krutý, počítej, lásko, má stín. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, na to, aby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nechřestí. Nemíš žádné kamarády, to já říkám neštěstí. Nemít prachy nevadí, nemít srdce vadí, zažít krachy nevadí, zažít nudu, jo, to vadí, to vadí. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, na to, aby se brečelo. Není nutno, není nutno, aby bylo. Hlavně nesmí být smutno, na to, aby se brečelo. Jaroslav Půlí. Dámy a pánové, dnešní šance je u konce. Ovšem ne pro vás, pochopitelně, pokud si koupíte totiž týdeník televize Teletyp anebo deník Mladá fronta dnes v pondělí, najdete tam soutěžní kupon šance. Vy si ho vystřihnete, zatrhnete, kdo se vám líbil nejvíce v jednotlivých kategoriích, kdo se vám líbil nejvíce z hostů, správně odpovíte na 3 otázky Agrobanky, kupon dáte do obálky, na ní napíšete adresu Česká televize, Kavčí hory, Praha 4, odešlete do 15. května. My vás dáme do slosování. V příštím pořadu 3 z vás vylosujeme a ti dostanou v kadové listy Agrobanky Praha na 10 000 korun. To je vše. Ovšem, prosím vás, posílejte nám svá videa, posílejte nám své kuriozity, protože i vy máte šanci. A teď malá rekapitulace kategorie kuriozit. Ruční přehazovačku vám předvedli Gabriela Fialová a Jessica Kocábová. Libor Krátký postavil 2 vývrtky na špičku jehly. Zdenek Šedivý, jeho synové a vnuci, aneb troubí celá rodina. Kategorii pěveckých dvojice vám představili
Jitka Zelenková, Antonín Gondolán a s nimi rekordman Petr Koutník. Přichází Věra Martinová, Miroslav Matoušek a světová rekordmanka ve vázání kravat Jana Mazancová. Kategorie domácí video. Josef Filipčík natočil snímek Dělej si se mnou, co chceš. Manželé Dvorští nazvali své video Smolíček a jeskyňky. A snímek Nechtěná sprcha nám poslala paní Ilona Kajtarová. Mými dnešními hosty byli Ferdinand Havlík a jeho swing band. Zdenek Izer a Marek Dobrodínský. Jaroslav Uhlík. A samozřejmě Mirek Vladika. Aj. Tak.